Jsem dobrá. Blanka, Ivona, Alice, Tunga. To jsou ženy, které rády pracují, ale jsou znevýhodněné na trhu práce. Mají handicapované děti, jsou v invalidním důchodu, fixované na svůj domov. Na druhé straně jste vy, lidé, kteří rádi tráví volný čas jinak než žehlením. My vaše prádlo vyzvedneme, zavezeme jedné z našich paní a do 24 hodin ho máte zpět, vyžehlené s láskou. Bavte se starostí s vaším prádlem a dejte práci ženám, které ji potřebují. Objednejte si první vyžehlení.